Čau. Jedeme live na Twitchi, se záznamem na YouTube. A já tady mám svůj, ups, svůj krásný iPad pro 2022 s M2 čipem. Výborný zařízení, který mě neskutečně baví, pro mě neskutečně funguje. Když jsem říkal, že jsem na tom dokázal nakreslit obrázek velký 2,5 x a půl, 300 dpi, tak mi kdo si řekl, že to je blbost že to spočítal a že by spotřeboval na načtení 16 gigaramek. Ale tohleto zařízení má jenom 8 gigaramek. Jak je to možné? Protože když používáš Affinity od Serif, Affinity Photo, jo, Affinity Illustrator, a Affinity Designer, nebo jak, počká, já se přesně, jak se to jmenuje, jo, a nebo Affinity Publisher, tak on si rendruje jednotlivé části v obrázku a předrendrovává. Proto ti umožní i s poměrně menší ramkou načíst obrázek a pracovat s ním bez toho, že by se zroutil, což se mně strašně líbí. A zastávám ten názor, že iPad je obecně aktuálně pořád ten nejvíc výkonný tablet, který nemá konkurenci. Prostě nemá. Je drahý jako noha. Pojďme se na to podívat. Přes 30 tisíc jenom iPad. Tehda necelých 10 tisíc Magic Keyboard. K tomu mám ještě Magic Folio, s a k tomu něco přes tuška. Má to nějakou svoji hmotnost takhle, je to fakt mazec jo, toto je poctivá váha, ale zároveň s tím ten Magic Keyboard slouží k tomu, aby si v batohu ten iPad nějak lehko jako nepřelomil, je to fakt velmi dobrá ochrana. Každopádně, dlouho mě to vrtalo hlavou, dlouho mě to vrtalo hlavou, stojí novej iPad, Pročko za to, nebo ne? A pokud, proč Apple dělá takový čiky briky? Jakože vo jedno jádro míň a ještě nějaký další drobnosti, vo půlku míň ramek, takže když si koupíš 256 nebo 512 GB verzi iPadu, tak máš 8 GB ramek a 9 jader na M4, na M4 procesoru. Když si koupíš 1 TB nebo 2 TB verzi, tak máš 16 GB a 10 jader. Nějaký malinkatý rozdíl to určitě je, ty ramky jsou 100% hodně poznat a cenovka na tom je taky 100% hodně poznat. Úplně extrémně. Nelíbí se mi, že to Apple schovává za něco. Jo, že tam je otazníček, který si musíš rozkliknout a to ti teprve potom vypíše info. Že to není přiznaný, jako když si děláš konfiguraci Mac Studia, nebo Mac Pročka, nebo Macbooku, nebo čehokoliv. Je to prostě pod něčím schovaný a zamaskovaný, což mě přijde hodně shady. A ještě máš možnost na novém iPadu si udělat nano úpravu skla. Má to nějaký smysl? Hmm, za mě nemá, protože nemůžeš už potom použít další ochranu toho skla. Takže jedině s hladkým sklem a pak si na to nalepit paperlike nebo ochranný sklo nebo cokoliv prostě co potřebuješ. Další ochrana navíc. Nechceš si poškrábat nebo provalit sklo na display. Pojďme se na to podívat postupně. Nový Apple Pencil. Vypadá de facto úplně stejně jako původní Apple Pencil. Není na něm rozdíl, jo? Toto je nový Apple Pencil, toto je starý Apple Pencil. Horko těžko tam bude dělat nějaký rozdíly. Je to stejně velký, stejně tvarovaný, trošičku jinak popsaný. ale jinak na tom budeš hodně těžko hledat rozdíly. U staré tušky si nejsem jistý, jestli jde použít s novým iPadem. To zjistíme. Nová tuška jde použít jenom s novým iPadem, nejde použít ze starým. Není tam ta zpětná kompatibilita, což je trošičku škoda, protože tady mám gesturu na namáčknutí a ještě nějaký double tap, nějaký blbosti. Tahle ta tuška, ta stará, neumí to namáčknutí. Neumí ho. Další v unboxingu je Magic Keyboard. Magic Keyboard došel nějakých úprav, zvenku to moc vidět není, je lehčí, teda to je roz... skvěle, s tou černou si rozumíme, to je absolutně báječný, je rozhodně lehčí, jinak tady je změna, v tom kloubu samotným. USB-C je z druhé strany, než má původní Magic Keyboard. Magic Keyboard původní má USB-C tady. USB-C slouží jen a pouze pro dobíjení skrzová tenhle ten konektor. Ale největší změna, která se tady odehrála, je horní řada funkčních kláves. Můžu si iPada zamčít, můžu použít Escape, což je jako funkce, která mě docela na původním Magic Keyboardu chyběla. Můžu si zvýšit, znišit, zvýšit, snížit já a podobně. A mám větší touchpad. Na to se za chvilku taky podíváme a tady mám samotný iPad Pročko. Už oťapanej. <laughs> Jasná věc. Reaguje velmi dobře, velmi rychle, velmi svižně. Největší změna na iPadu se odehrála, že kamera odsud se přesunula sem. Což má samozřejmě svý kouzlo, protože najednou nejsem při různých hovorech, při konferencích a tak dále vyosenej. Pojďme si zapnout foťák. A Otočíme ho. Koukám na střed a jsem ve středu. Co se stane, když to otočím takhle? Musím se zase přemístit trošičku jinak, jo? Koukám sice na střed, ale kamera tady mě trošičku šoupe. To ale není problém při hovorech. V tu chvilku, kdy nějakým způsobem si s někým povídám nebo vojpuju, v tom případě třeba videočetuju a podobně, vidíte záběr na strop, tak e, si mě drží v určitým rámečku a já jak se hejbu, tak se to hejbe se mnou, což působí velmi pozitivně, působí to velmi pěkně a nemám s tím vůbec žádný problém. Tohle se mě opravdu líbí. Další věc, která na první pohled k iPadu přišla, navíc nebo navíc jako změna, je tloušťka toho zařízení je o kousíček tenší. Další věc, která se změnila, zmizel širokáč, je tady jedno jediný, jeden jediný objektiv, plus potom zaměřování, prostorový vnímání, plus světlo, plus další věci. Za mě... Hmm, poměrně zajímavý koncept. Co se mně líbí, USBčko zůstalo na té krátké straně. Je tady. První jsem měl strach, že napadne to šoupnout na tu dlouhou stranu dolů, což by bylo velmi kontraproduktivní vůči Magic Keyboardu. A už jsem to u pár zařízení viděl. No, jako nic moc velká radost. Takže, tady mám nový Apple Pencil. Co to řekne na starý, nekompatibilní? Vzájemně je nemůžu prohodit. Což je a není dobře. Aktuálně to je dobře, protože bych si nebyl jistý, no musel bych to vytestovat na starým iPadu, který z nich je ten nový. Co se mně hrozně líbí a co bych hned chtěl jako první věc testnout, je jaz displeje. Takže my si úplně zhasneme. De facto máme skoro tmu, Mega nejvíc stáhnu podcvícení. Wow, to je hodně velký rozdíl. Tady je ten display. Krásně čitelný i s úplně nulovým podsvícením. Tady s tím trošičku bojuju. Je teda na druhé straně fakt, že já tady mám matnou paper-like folii. Když to vyndám nebo zandám úplně na max. Láhop. Supra. I tady. Teď mám nahozený to nejnižší možný ISO. Já když se na to dívám, tak vidím, že tady je ten display kontrastnější, čitelnější a jako kdyby víc jasný, příjemnější. Příjemně se mě na to dívá není to rozpitý, není to... Tady mám takový pocit, jako kdyby, když se tak na to koukám vedle sebe, jako kdyby to bylo takový trošičku neostrý. Já bych asi zkusil ještě pustit YouTube video nějaký, nějaký svý YouTube video. Je to čitelnější, je to i na té kameře takhle vidět, že je to čitelnější. Stlumíme to absolutně a to je přesně ono. Další věc, další změna, která se mně obrovsky líbí, že tady v horní části mám tlačítka plus minus. Na starém iPadu na 2022 je vždy to tlačítko vpravo, teďka aktuálně, tedy při normální pozici, při portrét pozici, tlačítko dole, je vždy volume minus. Jo? A to levý tlačítko je vždy, anebo horní tlačítko, když bych to vzal v této pozici, tak teď mě to konečně funguje správně volume plus, volume minus. Když to dám takhle, tak musím pořád počítat s tím, že to levý tlačítko je volume plus a tady tohle je volume minus. Na tomhle novém iPadu mám pravý tlačítko volume plus a levý tlačítko volume minus. Když to otočím takhle, tak se z toho levýho alias horního tlačítka stává volume plus. A z pravýho neboli dolního tlačítka se stává volume minus. Takže pojďme se na to podívat. Zesiluju, otočím a stejným tlačítkem stlumuju. Takže se mi podle orientace, podle toho, jak já to mám položený, tak se mi přepíná fungování plus minus na hlasitost. Absolutně fantastický. Je tady ještě něco, co bych teďka k tomu hned řekl. Na první pohled je vidět. Ups, to jsem nechtěl. Na první dobrou je tady vidět, dobře, dáme si pauzu, že je to opravdu o dost nižší. To si za chvilku změříme. Řešil bych tady ještě něco. Kvalitu displeje, myslím si, že spousta z vás už o těch displejích slyšela, že tady je dvojitá vrstva, Tady je single vrstva, tady je černá, opravdu černá, tady je černá taky černá, ale je to tak, e, na tom novém iPadu je to kontrastnější, zajímavější, barevnější, příjemnější a ku podivu energeticky méně náročný. Ještě jedna věc, kterou bych udělal, zkontroloval bych zvuk. Takže. Dosláda, pysmene, si namazal na chleba. A tady já jsem u toho zápasu říkal, hej, Novby mu to svědčí. Zhubnul, vyrysoval se, vypadalo to docela zajímavě. Dobrý, OK. A teď tady. Já si myslím, že na piskovišti já budu stavět bábovičky, ani omylem. Novby předvedl docela zajímavý výkon. A... Vzhledem k tomu, že ten iPad je menší, je nižší, tak tady mám ten zvuk takový trošičku víc, malinko, malinko kýblovitější. Vidět, že je schopný se připravit. Kdyby u tohohle novby vydržel díl, kdyby no jsme si Lukeše namazal na chleba. A tady já... To je asi jediný, co bych řekl, že původní iPad, protože je trošilinku vyšší, má malinko, malinko lepší zvuk. Není to nic extrémně diametrálního, nic úplně extrémně bláznivého. Řekl bych, že jsem zažil už mnohem horší kvalitu zvuku, takže tady bych to nedával jako nějaký extrémní mínus. Teď bych udělal jednu věc. Jaký je původní iPad silný? 2022 má 7 mm. Ta nová verze, má mu toho zápasu říkal, hej, no by mu to svědčí. Zhubnul, vyrysoval zápasům, který... Pšt, pšt, tichučko. Pět a půl milimetru. U mě, teďkom naměřeno. Což je, řekněme si na rovinu, docela velký rozdíl. Docela velký rozdíl. Já jsem si první říkal, hle, víš co, nějaký milimetr a půl je vlastně nic moc. Je to takový, mm, nic moc. Jo, ale je to poznat, v ruce je to poznat, a doufám, že to bude poznat i na hmotnosti. Takže iPad 2022 nám váží 714 gramů. iPad 2024 nám váží bez tušky 582 gramů. Je lehčí. Stejně tak potom u Magic Keyboardu, kde původní Magic Keyboard mě váží 694 gramů, tady máme 658. Ten rozdíl tam je, je to poznat. Co mě docela fascinuje zároveň s tím, když jsme teda u toho, takže tady je hliníkový rám. Toho se trošičku bojím, to se může odrazit a podepsat na displeji. Tady stačí, aby zůstala nějaká nečistota, nějaký zrnko a může s tím být průšvih. Funguje tady stejný chytrý podsvícení jako u předchozí verze. Takže já když to přidělám, zapnu si to. Teď svítím, takže mě to nenahodí, nevypne mě, nevypne mě, to jsem rád jsem mega happy. Zároveň s tím jsem happy, že slyším závodníky u nás na ulici. Když je dostatek světla, podsvícení vám vypne. Zámek. Co se týče podsvícení, reguluji si podsvícení na displeji. Je to taková malá drobnost, jestli si jedu tady a udělám tohle, nebo udělám si to na klávesnici, si myslím je. Je to takový spíš zjednodušení, abych nemusel dělat zas úkon navíc, to samé hledání a podobně. Kdo je zvyklý pracovat s MacBookem, kdo je zvyklý pracovat s Macem a podobně, tak tohle toto, ten řádek navíc obrovsky, obrovsky vycení. Teď mě zajímala další věc, když to zavřu, oboje dvoje do pouzder, jaká bude finální tloušťka a finální hmotnost celková, a tady nemusím dělat nějaký odhady. Tak, ...chopných skoro 17 mm. OK. Tady. De facto 13,5 a něco. Celková váha teda... ...bude... Kilo 400, tak to jsem hodně podcenil, to kilo a čtvrt, kilo 400 a 8 gramů versus kilo 245. Skoro 200 gramů rozdíl, což si myslím, že je poznatelný, ale rozhodně to není ten směrodotný faktor k upgradeu. Není to důvod k tomu, abych toho iPada chytil a abych uh, si ho šel koupit jako nový. Proč já jsem si teda koupil tenhle ten nový iPad? Protože na tom pracuji, kreslím a to je věc, kterou já chci právě vyzkoušet. Takže, Affinity Photo. The Joke. <laughs> OK. Wow. Wow tušku, je to správná tuška, ano, vrstvy, přidat pixelovou vrstvu, štětec, wow, to si děláš srandu. Krok zpět, dejte mi nějakou viditelnější barvu. Wow, OK. Wow, wow. Hej, tak teď trošičku nechápu, protože ten obrázek, ten obrázek, jak je veliký ten obrázek, tyhle ty obrázky u mě mají 1,4 GB a podobně, tyhle ty obrazy, jo, 1,19 GB, etc., etc. Wow, wow, hele, nebudu zapírat, tohle se mě obrovský líbí, tohle se mě zamlouvá ta odezva je neskutečná, protože když udělám to samý, ještě, ještě pojďme zkusit jiný obrázek, který se bude muset stáhnout z cloudu. Obrázek, který se bude muset stoprocentně stáhnout z cloudu. Loading document. Nahráváme, otevíráme. Obrovský dokument. Přidat. Pixelovou vrstvu, vzít štětec. Přerendruje, teď jste to viděli, jo? Když přejdu do další části, přerendruje si. To se mně hrozně líbí, jo. Už to má vlastně. Teď už to má asi stěny celý. Takže nebude nikde nebude nikde přerendrovávat a já prostě do skoro 2 obrázku, do giga a půl obrázku si čmárám takovýmhle fofrem, tyjo. Ta odezva toho pera se mě mimochodem taky obrovsky líbí. Wow. Já kdybych nebyl odhlášený v Affinity Photo na původním, na tom svým starým iPadu, tak to půjdu vyzkoušet. Jsem si jistý, že ta odezva nebyla takováhle. Jsem si tím stoprocentně jistý. Wow. Wow, za mě výborný. Samozřejmě DaVinci Resolve absolutně fantastický studio na střih. Neuvěřitelně rychlé spuštění. To se mně taky líbí. Jo, na iPadu to můžeme zkusit porovnat, to bylo než jsem stihl něco říct, tak víceméně mě to už nahrálo tady. Da Vinci Resolve. Bum, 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 načítám mi nějaký projekt. Jo? Hmm. OK, zkusíme nějakou hru. Já mám strašně rád. Mobu, mobile legends. Takže. Jdeme na to. 3, 2, 1, hop. Sráč? Hoho, ho, že ne? A možná se to hryzlo kvůli stejným účtům. Možná. Možná se to seklo kvůli stejným účtům, ale je fakt, že tadyhle, tady na tom iPadu, ta znělka zazněla dřív. Takže zkusme jinou hru, která se nebude hádat. Teoreticky kvůli účtům. Kotory. Kotory. Tři, dva, jedna, hop. Povolit. Povolit. Ježíši Kriste, povolit. ultraprostorový zvuk teďka. Ne, úplně příjemný. Přijde mi to stejně rychlý. Dobře, nějakou jinou. XCOM. Výkonově by tenhle ten iPad s tou M4 samozřejmě měl být v mnohem výš, mnohem výš, mnohem rychlejší. Navíc má 16 GB oproti 8. <laughs> Budu mrtvej smíchy, jestli se tohle nastartuje rychle. Ne, ne, to vidět. Jo, teď. Jo, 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 jako, jo. XCOM je fakt náročná, velká hra, načítá se dlouho. A tady už jsme jako pomalu ready jít hrát, tady se furt načítáme. Jo. Wow. Wow. Jakože dobrý. Je to poznat. U menších, jednodušších her to úplně poznat nebude, ale tady u toho náročnějšího gamingu už je to hodně poznat. Ještě by tady prý měla být jedna věc, jakože velmi markantní. Já zkusím ještě kousíček oddálit objektiv. OK. Jinak už se nedostanu. Tak, jsem vypnutý. Prý by tady měl být zajímavější náklon. Máme větší touchpad, což já rozhodně cením. A měl by tady být zajímavější náklon. Mně to nepřijde. Mně to přijde skoro stejný s tím, že původní iPad, je nakloněný trošičku víc, jak to poznám. Vezmu tušku. Tady se zaseknu. Jo. Ten původní ipad je nakloněný trošičku víc, ale co já obrovsky cením, je, že tako kdyby šoupnutý víc dozadu, což mi umožňuje pohodlný přístup na všechny klávesy. Tady jsem tak jako když se na to já podívám tak tady jsem jako kdyby blíž k sobě. Rozhodně u obou dvou třeba třeba taková drobnost, jako je posazení na klin. No nope. Co nová verze? No nope. P. Jo, to je to, co tomu trošičku chybí. Takový to vyvážení, aby si řekl tohle, je pro mě must have zařízení, který chci, který chci a potřebuji. A vyměním to za notebook, což já jsem ale udělal. Já už nějakou dobu nepoužívám žádný notebook. Vůbec. Nepoužívám žádný notebook. Používám jenom iPada. A iPad mě dal to, co já potřebuji. Ale třeba Položit si ho takhle znaklin ve vlaku, bez toho, že by si ho držel. Přímáčklej, ani omylem. To je trošičku, bych řekl, chybička, která bych chtěla nějak vyladit. Ale to nevyladíš jinak, než že semka přidáš další zátěž. Což je samozřejmě blbost, to je absolutní nesmysl. A tím pádem to s tím se trošičku zapracovat. Co je výborný, s čím do budoucna iPad počítá, protože má poměrně tenký rámeček a takhle se nedrží úplně pohodlně. Takže si ho chytneš prostě takhle. Můžeš ho držet za sklo a fungovat s ním. Tohle toto potom nebere jako dotek. To je dobrá věc. To je výborná věc. A poslední asi, na co bych se v rámci unboxingu podíval, je velikost. 12,9 palců versus 13. Je to pravda? Máme opravdu 12,9 palců versus 13? Nebo Apple zvolil jinou obchodní strategii? To by mě zajímalo. Tak, půjdeme hrana na hranu a uvidíme. Díky za to, že tady hned vedle mám dílnu, OK, jsme přesně zarovnaní. Velikostně jsme na tom víceméně stejně. Ještě pojďme dlouhou hranu na dlouhou hranu. I tady bych si troufnul říct, že jsme na tom stejně. OK. Takže zbývá jediný věřit tomu, že uhlopříčka bude tady větší. Ne, nebude, už to vidím podle rámečku. 19,6. 19,7. Asi tam nějaký malinkatý rozdíl asi půl milimetru tam rozdíl bude, ale zrovna tady v tom kontrastu těch displejů na tom Google je to strašně krásně vidět. Tady je to jeden z nejkrásnějších pohledů na to, jak rozdílně kontrastní ty displeje vlastně jsou. Dobrý, za mě, za mě dobrý. Stojí to za update, stojí to za upgrade, ne za update, ale za upgrade? mm, -mm. nestojí. Hele, tady tenhle ten iPad, ta 2022 je pořád neskutečně výkonej, neskutečně funkční a řekl bych pro naprostou většinu populace víc než dostačující. Proč si teda koupit, nebo kdo si má koupit nový proučko iPad? V prvé řadě absolutně věrná Apple ovce, což já nejsem. Doporučím to absolutně věrné Apple ovci. Pojď. Teď jsem si všiml ještě jedné věci na kterou se mrkneme. Absolutně věrná Apple ovce to bude mít na flex. Chce to, pojď mi, potřebuje to. Další, kdo si to má koupit, je profesionál. Člověk, který na tom bude kreslit, stříhat videa, bude fungovat tak nějak řekněme, alespoň ze 70-80% výkonu tohodle tabletu. Nebo prostě dokáže využít obrovským způsobem tu kapacitu, kterou ten iPad sám o sobě nabízí sledovat na tom videa, OK, nebudu říkat, že je to blbost, že je to špatně, že je to nesmysl. Naopak. Když už ho mám, tak samozřejmě si ho užiju se vším všudy. Když už mám tu možnost, že... Dobrý, to byl jenom nějaký šušeň. Už jsem se lekl. Zahraju si na něm hry určitě. Zahraju si na něm hry. Rád hraju hry. Bez diskuze. Ale to kreslení a podobně je pro mě priorita. Chci tady dodělat nový obraz. A řekl jsem si, že po dvou letech, protože tenhle ten už si na sebe dávno vydělal, po dvou letech by nebyl špatný upgrade. Když už mám pod stolem Mac Pročko a podobně, tak by nebylo špatný zainvestovat i semka. Počítám s tím, že další zase dva až čtyři roky mi tohleto zařízení vydrží, s tím, že ho budu posílat dál potom zase jako nový. Jo, protože já se o to starám, mě to nepadá, já s tím neházím, já do toho netluču. Já nejsem typický český streamer, abych chytil rage a to. To fakt ne. Na to, si těch, na to si těch věcí moc vážím a vím, kolik peněz to stojí. Já jsem odložil toho hypera, řekl jsem, že chci ukázat ještě jednu věc, že? Ale co bych chtěl udělat já pro změnu pro YouTube a pro Twitch? Potom tutoriály, jak pracovat s některýma programama, s některýma aplikacema. Dobře, poslední věc, pak už to zkrátíme, pak už to osekneme. Zumnem se. Tady, když jdu na zavření, nic mi tady neklade nikde odpor. Tak to zavírám. Jak to zavírám, tak se mě ten kloup nehádá. To je relativně jako je to dost vytažený ven, čeká to vyloženě na poškrabání a je to takový jako na divočelí, ale je to OK. Ten původní iPad, a to jsem si několikrát všiml, to mě docela naštvalo. Když ho budu zavírat, tak mi velmi rád dosedne s tím, že se bude hádat, pojď jak to ukázat, že se bude hádat tady s těma dle capkama. Tak, vidíme to. Tady s těma dle capičkama. Když ho budu mít takhle, půjdu to zavřít. Tady cítím, jak ten doset toho iPadu jde na tyhle ty vnitřní capky na tohle z toto. Jo, párkrát jsem si toho všiml, není to něco, co by mě jako psychicky kolem toho iPadu zrujnovalo, ale i takováhle malá drobnost je tady pořešená. Tady se to vlastně nemá jak hádat. Nemá. Jo, OK, je tady víc hliníků, tady je to víc takový plastový, možná, že celkově to plastový, mě trošičku v rámci toho měkkého vyhovuje víc, Pojďme to nějak nasimulovat. Ano, tady. Jo? Tady se přesto musím jako kdyby přeškrtnout. Dobrý, OK, je to malá drobnost, ale je tam prostě změna ohledně toho pantu. Tady se mně líbí, na té původní verzi se mi ale líbí, že ten pant je krytej. Tady mám ten pant prostě exponovaný. Trošičku, trošičku, se nice, ale toto je skvělý, ta práce s tím ostřením. Trošičku se o to bojím. Malinko. Toto bude, toto bude jedna z prvních věcí, která se instantně poškrábe. Jo? Ať už při dávání do batohu, nebo při nějaké manipulaci a podobně, toto se strašně rychle poškrábe. OK? To je všechno. To je všechno. Já si samozřejmě nebudu nechávat oba dva iPady. Tenhle ten, oba dva jsem si koupil, ani jeden jsem za nic nedostal. Že za, za, žádnou spolupráci, za žádnou reklamu, což je ale škoda, že tohle by mohla být skvělá reklama. Tenhle ten iPad jde dál, tenhle ten si samozřejmě nechávám. Ještě bude unboxing, kde se budeme koukat na paperlike folii s aplikátorem, na to jsem hodně zvědavý. a přijde mi krásný kožený magnetický pouzdro. Takže tak, jak mám tady magnetické uchycení, můžu to kdykoliv vyloupnout a jít, tak úplně stejně si tom potom dám do velmi luxusního koženého pouzdra. Na to se neskutečně těším. Vy na YouTube dejte odběr, like a sdílejte tohleto video. Budu za to mega happy. Přijďte za náma live na Twitch pokecat si, poptat se, podívat se a čekněte mi kofi. Za každou podporu budu neskutečně vděčný. Já se s váma loučím. Přeji vám pěkné ráno, pěkné poledne a pěkný večer. pro toho, kdy na tohle video koukáte, užívejte si život. Rozmazlujte se s rozumem. Ano, OK. V rámci svých potřeb a svého budžetu. Hlavně buďte zdraví a buďte v pohodě. Zatím čau.